Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z naší série ze hry Forza Horizon 4. OK, tak já bych se rovnou mrknul asi na toho starého tranzita, který nám tady teďkon přibyl. Jako nový auto z toho Karpásu. Tak, kde to máme? Je to moje auto, ne? Autosalon. To dává celkem smysl, no. Tak, já se mrknu tady hned podle značek Ford. Tady. A tady někde by měl být. Tady těch Fordů je docela hodně, to je on. To je ten transit. Je zdarma, tak super, tak ho berem. Má ten základní výkon těch, je to respektive na té kategorii 100D. Asi dám barvičce. Když počkat, co tam bylo za zbarvení. Ty vole, free candy, ideální. Ne, já si dám nejdřív nějakou základní barvu. O, ty vole. V týhle to vypadá zajímavě. OK, to beru. Tak zkusíme nějaký upgrade. Nějaký speciální lásk by to chtělo. Hele, tak ten dáme potom, nejdřív zkusíme. Počkej, já se s tím zkusím nejdřív projet základně. Ty vole, to je rychlost. To si děláte srandu, vidíte to, jak to jede. Jaký došlo k odpojení VTF? To je fajn, mě to odpojilo do serveru prostě. Asi si řekli, že máme moc pomalý auto. Schválně si s tím rozjedem na stovku vůbec. To je transit pořádnej. No. Tyba, on se to ani na stovku asi nerozjede. Ale možná jo. Dělej, když budeme na rovince, tak možná. No, dáme stovku. 95. Ne, zatáčka. Tak to bych chtěl někde na dálnici. Tam je to vytáhlo možná, počkej. Když pomaličku zatočíme. No, taky nic. Tady je rovinka docela dlouhá, tak tady by to mohlo projít. Dělej, ale je to trošičku stoupání. Možná kdybych si zradil sám a víc to vytáčel, tak by to možná dalo líp. Tady je stoupání, tak to vůbec nedává. To si děláte ze mě srandu. Interiér, tak to se podívám. Lol. Počkej, tomu se myší. Cool, ty zrcátka tam, ty. Ty vole, to jízda. Jdeš na chalupu, jo. No, přesně. S tím autem si tak opravdu připadám. Ale tak naložíte tam toho celkem dost, jako. To je zase výhoda. Hele, když pojedeme na druhou stranu, tak je to skop. Jo, já jsem trošku zapomněl, že jsme vlastně v Anglii, co? Na to celkem často zapomínám. Hele, já to otočím, ty vole. No, brzdění a ovladatel taky nic moc, jo. Celkem cool, má to na tachometru 80. To s tou stovkou ani nepočítá, ale možná z kopce to dá. Hele, počkej, už se to rozjíždí. Věříte tomu, že to dá stovku? Já tomu věřím, to musí dát stovku. OK, tak možná to beru zpátky. No tak, tady je to z kopce, tady to musí dát. Taký rovnější úsek. 74, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 90. Tady. 89 do háje. Kam jako odbočuje. Ne, před nás, ne, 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 ne. 90. 91. Tak nic, 92. 93, 94, 95, 96, 97, 98. 99 a 100. Dalo to stovku, ty vole, nevěřím. Ale byl to nadlidský výkon. Dát s tím autem stovku, jako ty vole, to jsem si už nemyslel, jako. Jako asi i na rovince by to dalo, ale trvalo by to fakt dlouho, no. Možná i tady by to dalo. Hej, počkej, radar. Měřený úsek, ty vole, tak tady to úplně rozkalí. Ono to strašně se bezbrzdí v těch zatáčkách. Se chová, kdyby to bylo 400, jo, v těch zatáčkách. No, světový rekord, ty vole. 3 hvězdy, vidíte to? Dobře, no, to bylo 3 hvězdy, jakože náš rekord celkově ne tady, ale to nevadí. Jak s tempomatem v Eurotrucku, jako ono. Jako s tahačem v Eurotrucku bychom měli asi rychleji, no, ale to jde. Počkej, zatočení kolem štěstí, možná tady něco dostaneme, zase se podívám, co tady máme. Nějaký free dárky. A dvakrát kolem štěstí, OK. Někdo ten tachometr v milích, a jo, možná jo, vlastně. To jsem nějak ani neskoumal. To je dost možná. Tak to tím pádem nadsadili trošku. Kravský zvonec, no to je ideální na tohle auto. Ideálně se to hodí pro tohle auto.
Tak schválně. O ty vole. Fort Angli... Já jsem chtěl Fort Anglia, teda možná už máme, ale... Ginova Buda. A nějaká, co to bylo, nějaká bugina nebo co to bylo? Počkej, a nějaký... Dárky další, asi nic, co? Počkej, tohle jsem si neprotočil. Čtyři kola, protočení kolem štěstí, jo. Svetr s očima, osobité boty, palec dolů. Tyve, to jsem fakt vždycky chtěl. To je Aston Martin, ne? Nebo vypadá to tak, možná je to nějaká vytuněná edice. Co tady máme dál? Tropické kratě si tam byly dvakrát zase. A 150 tisíc hodin, no. Going home. 400 tisíc, tak to už je hodně slušný, no. Aspoň, že tak, no, co tady ještě? Ještě nějaký zatočení kolem štěstí? Tohle už jsme, jo, to jsou nějaký oblečení, jasně. Zisk, cože? Zisk z taxi služby? What the fuck? 89 tisíc, to jde. Hele, že by protočení kolem štěstí zase? No já si myslím. Klasika. Mlá klasika. Máme se dostala nejdřív auto světa Ferrari GT20? Co? Aha. No jak nějaký prachy se hodí. Nějaký další level a protočení kolem štěstí? Asi ne, co? Tak nic, jsem to zkusil. Hele, já dám nějaký ten tuning. Tak schválně. Co to je za... What the fuck? Tak to bude docela zajímavý. Tak to zkusíme. Samozřejmě čtyřkolka, že jo? Twin turbo. Tak jo. Dáme twin turbo. A uvidíme. Teď tady ještě všechno naházíme. Schválně, kam se to až dostane, dal jsem to nejlepší, jo. Ale myslím, že celkem daleko by se to mohlo dostat. No závodní twin turbo, už je to na Ačku. Ten rozdíl bude celkem zajímavý, podle mě. Vlastně, to odlehčení hlavně tam bude určitě znát hodně. Pro drift. To asi úplně ne. Odlehčení? No tak to jsem čekal, že to odlehčíme víc, ale tak jo, no. Počkej, to jsem už udělal tady, tak. A to, jo, kola taky dělají hodně většinou, no ty vole, pneumatiky udělají jak svině. Vždycky nepobírám úplně. Dáme to, dáme... Tyhle závodní. Ještě široký, jasně, to se musí. Úplně, ty vole. A můžeme ještě to, můžeme dát, jo, ještě, není to rozchodno. Cool. Tohle tam fakt nechci dávat. Nevím, jestli tenhle nárazník moc nelíbí, jako. Ono to sice zvedne, ale ono by se to dalo stalo na S2 možná, ty vole. A ono to sníží rychlost. Zlepší to ovladatelnost, ale zhorší to rychlost. Já to tam zatím dávat nebudu. Ale ono je fakt šance, aby se to dostalo na S2, ty vole. Tady to můžu urvat. Já to tam nechám. Víc asi se tady nevymyslí s tímhle autem, se obávám. No tak to nebude na S2, no. Ono to je možná i lepší. Počkej, a co kola ještě? Ještě bych mohl změnit disky, no. A teď tady dám úplně nějaký wow. Ne, já nechám ty defaultní. Já to nechám takhle, aby to prostě vypadalo tak jako nevinně. Růžovou barvu. O jes, dáme růžovou barvu, to je docela dobrý nápad, tak počkej. Tak jo. Tak schválně, dáme nějaký barvičky. Já to jsem nechtěl. Čili tak schválně, já chci hledat nové designy, co tady máme. Nejdřív. FedEx. Tady od Forda. Ty vole. Dej free candy. Ne, free candy asi dávat nebudu. Když bych dal FedEx. Ne, já tam dám si nějakou barvičku svojí. A tam dám tu růžovou, počkej. Co tady, počkej, tady je vlastně ještě pokročilé. Skupina laků 1. To je to, a co je skupina laků 2? TF? Jo, to je tohle, ty. To je hustý, vy můžete natřít tohle totiž. Tu mřížku takhle. Tak to je cool. Tak to počkej, to musíme vymyslet nějak. A já můžu tam dát i pokročilé skupina laků 2 jako v těhle? Asi ne, jo, protože jasně, tam to je defaultně na to. Na to modrý, to bych se musel tam dotrefit nějak. Ale můžeme jí dát třeba zlatou. Ty dveře jsou šoupací. Jo, jako ty přední. Tak to je hustý. To je dost zajímavý. Počkej, to by tam mohlo být vidět, teoreticky to zkusíme pak. Protože tam jde otvírat. Army van, to je docela dobrý nápad, počkat, tak schválně. To je mezi těma zvláštníma. P.S. Armádní, jo. To je ideální. Počkat, já dám schválně to. Skupina laku 1. A tady to dám jenom takhle.
Nemůžeme, škoda, že nemůžeme upravit barvy. Ačkej, a kdybychom tady dali tak, jak jsme navrhovali původně. Ty vole, to je dobrý. Počkej. To bude úžasný. No ty vole. Dej to meskování a tu mřížku růžovou. Počkejte, já mám nápad. Když dáme úplně takhle. A teďko. Teď pozor na to. Úplně yes. Naprostá dokonalost. A teď pozor, aby to samozřejmě to. Aby to samozřejmě krásně ladilo. Tak je naprostá nutnost udělat ještě tohle. Tomu by to mohlo zůstat už takhle rovnou, jo, to je ideální. To je naprosto dokonalý. To je úplně wow. Úplně dívejte se na to, tyjo. Počkej, nemůžem dát, jo, počkej, kapota. Tady, a teď pozor. Z různých částí auta ještě debilně. No, takhle. To je naprosto dokonalý. Zrcátka, můžeme nabarvit zrcátka, a to nejdou. To je škoda, tady nemáme křídlo, disky, počkej, tak to musíme. Tak to mi počkej, tak nejdřív okna. No jasný. To je ideální. A teď pozor. Počkej, co to tady je za skupiny všechno? Tyhle, tak tam je hodně skupin. Pozor teďko. O, to bude hezky ladit k tomu, to bude ideální. A teď pozor. Skupina 2. Tady musíme dát naprosto nutně. Jo, to je naprostá dokonalost. A co vnější límec? Jo, tohle dáme. To je nádhera. Naprostá. A teď pozor ještě. U toho to neskončilo. Počkej, co tam dáme? Jo. Ideální, počkej. No to je... Čekal, že nemůžeme dát ty speciální, bychom dali zlatou. Počkej. No jasný. A teď to... trošku posunem. Zmenšíme, počkej, já chci. Dá se to vůbec dát pevně? Pevný poměr, no to nevadí. Ideální. Jo, tak počkat, když Creeper poslal donate 100 korun, tak na jeho počest, tak sem dáme jeho jméno. Bude naprosto nadšený určitě, že jo. Já si myslím, že jo, hele. Protože to každýho potěší. Být na takovémhle autě, jo. Mít jméno na takovémhle autě, to je naprostá dokonalost přece. No jasně, ty kráso, to je krásný. To je nádhera. To je nádherný auto. No, tak pozor teďko ještě. Bude muset dát písmena. Teď to musíme nějak vymyslet, dobře, počkej. Samozřejmě, aby to bylo krásně barevný. Počkej, kam to, já to dám možná na kapotu přední, to bude lepší. Horní strana kapota, ne, dáme... Doufám, že takhle to myslím i ty dveře, jo, to bude nejlepší. Jo, ideální. Naprosto úžasný. Tak. A teď jdu, počkej, tak tady bude, tady je Creeper. A na kapotu zkusíme napsat Semirk, jestli se to povede. Doháje, tady to budu se otáčet, ale to se bude dělat pěkně debilně. Můžeme dát na střechu. Jo, to by asi šlo. To se do toho stylu tak nějak hodí. Tak pozor, ještě zkusíme dát něco tady. Ještě to nějak ozvláštnit. Třeba aspoň nějaký plameny nebo něco. Musíme nějak vymyslet. Taký klasický plamen. Teď to musíme, možná kdybych dal černý, tak by to vypadalo celkem v pohodě. Ale teď to musíme dát pod, já to dám potom pod to nějak. Počkej, já to dám takhle. A teďko musíme dát počkat. Jak to přesunu? Asi dám vyjmout. A takhle vložit? Jo. Lol. Oh yeah. Plameny přidají výkon, přesně tak. Ještě bychom mohli nějak vylepšit to na zadní straně, dát tady taky něco. Yes. Dokonalý. To je cool. To je naprostá dokonalost, podle mě. To musím dát sdílet. Nahrát. Design? Ne, sdílet. Tak.
realistické, originální, tým klasický, návrat do minulosti, scéna, postava, strašidelné, humorné, drž, to nám humorné, závodění replika, skutečný svět, kreslené, zábavné, abstraktní, fantazie, sci-fi, fotka. No, fantazie, nevím, abstraktní, dejme tomu, nedáme, zábavné a humorné. Já myslím, že to je replika úplně. Popis. Tak dáme, počkej, napiš text, podle kterého chceš vyhledávat názvy a popisy. Napíšeme gamekeepers.cz. Ideální. A teď zkusíme, jak to auto pojede, myslím si, že pojede naprosto úžasně. Kupiš nějakou dodávku popříš do top 20 diváků, ty krása. To by bylo hodně nadlouho a můžeme někdy něco takového vymyslet, ale teď asi ne. Co, dívejte se, jak to jede. To je trošku jiná rychlost už. No, tu krosu. To je, jaký drift to udělalo? Teda dokovač jsem nenarazil do zdi. To je pořádná driftkára a dívejte se na to, to je úplně úžasný. Ten výkon tam úplně, ty krása. Lol. To mám zapít asistence a všechno, to jo. Můžeš s ním na závody, no to jo, no, to se musí. Wow. To je kára. Takový ten pocit, kdybych dal, to je zrušit kosmetické vady, kdybych dal. Chcete opravdu zrušit kosmetické vady, já bych dal ano, a teď by se to přebarvilo, to auto. Dej s tím ten závod drift, bude aspoň sranda. Nějaký závod s tím můžeme zkusit ještě dát. Aspoň jeden. Už jsme si to tak pracně vytunili. Nevím, jestli drift závod, ale minimálně nějaký offroad. Tady máme závod, tak dáme tenhle. Zkusíme normální závod, mě zajímá, jak to si to bude dařit tomu v rychlosti s ostatníma autama. A ona kupodivu to není až tak špatně ovladatelný. Dostává se to do smyku, ale celkem se ten smyk dá řídit s tím autem, tak je to celkem v pohodě. Počkej, jo, to je ono už. Připravit událost, ideální. Rivalova, no to radši ne. Počkej, co to jako je tohle. Utility, no tak to je ideální. Utility and once, no to bude dokonalý. Dívejte se na tu káru. To je úplně wow. Počkej, já jsem chtěl zkusit, o tady, teď to bylo vidět, jak se vysunuli ty dveře, jak se otevřely ty dveře, jako, že se vysouvají takhle. Počkej, ta česká pošta tam, dívejte se na to. Vidíte tu českou poštu tam? To je cool. Proč se tam všude ty základní? Tyhle, tak to bude hodně špatný. Myslím si, že to úplně nevyhrajem. Teď pozor, před jeden páry. To vlastně v pohodě. To je kára, tyjo, škoda, že to má, není to tak moc vidět. Protože jinak, tyjo, by nás radši pustili před sebe, kdyby nás viděli. Ne, ne. To je pěkně nefér, nemělo to být Utility End 1, to, že to je pick-up. Tak to z toho nedělá Utility End 1, ne. To bych tam úplně nezařazoval do té kategorie, ale dobře teda no. To tam mohli dát rovnou Ford Raptor. Ale tak dobře teda no. Asi bylo málo aut v té kategorii. Tak si řekli, že to zvolej takhle taky. Super čistý závod, no tak to teda nevím, jako jestli úplně super čistý závod, ale tak okej teda no. Au, teď už to není super čistý závod. Kolik je tam kol? 2 a je, to bychom měli zamakat trošku. To dopadne ta pošta. Klasika, takže nic novýho. Nic novýho. Kdybyste se divili, že vám nějaká pošta někdy nedorazila, nebo dorazila zničená, tak pokud dorazila zničená, znamená to, že jsem asi vyhodil dotyčnýho, když závodil tadyhle ze zatáčky, nebo se vyhodil sám případně, a pokud vám nedorazí včas, tak to znamená, že s tím ještě někde závodí. Bohužel nezávodí k vám domů, závodí někde na okruhu. Nebo v ulicích random, s nějakýma dalšíma dopravcema, řekněme. Jako... Není to úplně ideální teď momentálně, a navíc já jsem se tady trošičku rozhodil v zatáčkách. Myslím si, že nevyhraje. Počkej, dělej, možná vyhrajem tady. No jasně, už začínáme drtit v ostatní. Musíme jim šlapat víc na... na kola. Dělej. Yes. Ne! Jsem to prolítl mezi nima, tak to není úplně ideální. Dělej. Udržíme aspoň tu pátou pozici. Ne, že nás někdo předjede. O! Dobrý. Aspoň tak. No to byla jízda nádherná. Naprosto úžasná jízda. Wow. Ještě pozor ty zelený okna. To je ještě taky kapitola sama o sobě. Ještě tady to nebude vidět takhle. Ale když to otočíme takhle. Ty zelený okna úplně. Tohle fakt jde do směku úplně automaticky skoro.
Je, yeah. Jsem byl ovci, jo. Oh, děkuji moc Lachinovi za donate. To abych ho přidal na tohle auto, jo. Děkuji moc za podporu. Hele, já tě přidám na to auto taky. Dáme to, dáme ho, počkej, to se bude dělat, ale fakt blbě na tu. Na ten, počkej, že bychom ho dali tady, ale to nebude ono. Vzadu taky není už místo. Tak to dáme tady. A dáme, dáme jiný font teďkon. Dáme tenhle font, to je ideální. Jo. To je ideální. To je furt, co se já pěkně vyblnul, jako jo, no, tam je to fakt super. To už jsem v té trojice, nebo to jsem dokonce i v jedničce si vyblnul, tam bylo to taky dobrý, no. A teď to pojede rychleji třeba. Určitě jo. Tak počkat, já to sdílnu. Sdílet. Tak dáme zase. Zábavné. A humorné. Gamekeepers.cz. Easy. Tak. Ideální. Tak to pozor teďka. Škoda, že nemůžeme dávat polepy na okna. Teda myslím, aspoň, že to nejde. A teď se dívejte na to, ty krása. Úplně wow. Úplně wow. No to je ideální, počka. Počkej, já to vezmu z téhle strany. Oh yeah. Počkej, ještě takhle. To je cool. To je pořádná kara. Ještě to naše oblečení tam, tyjo. No ale ještě jsme tam v bundě nějak, tyjo. Úplně yeah. Projede všechno, že jo, to auto, úplně všechno. Schválně, převrátíme to na střechu? Ok, tak ne, ale skřípne to tady. Můžu ti hodit zadní dveře a kapota? To by bylo zajímavé, to je možná. Lachin odletí, Lachin se proletí. Ale možná nám tady vlastně kapota nemůže odletět, vlastně asi nemůže, no. Ok, ale pro dnešní let's play ze hry Forza Horizon 4 to bude všechno. Já vám děkuji moc za sledování tohoto videa. Pokud byste chtěli být informovaní o další naší tvorbě, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Doporučuji si určitě zapnout oznámení pomocí zvonečku vedle tlačítka odebírat, protože díky tomu vám neuniknou žádný další pokračování z Forza Horizon 4 a samozřejmě i z dalších dílů, respektive z dalších sérií a z dalších celkově her. Takže doporučuji určitě hodit oznámení, zapnout si oznámení. Nezapomeňte taky, že Forza Horizon 4 vychází téměř každý pátek. Budeme se snažit to vydávat v pátek. Tak možná tam, kdy bude v sobotu, ale je to hlášené obecně celkově na pátek, takže v pátek se můžete těšit většinou na další pokračování. Dobře, takže rozhodně doporučuji hodit follow i na Twitch, protože tam jsem celkově živě streamoval nahrávání tohoto z toho videa a streamuji tam taky živě, takže doporučuji hodit follow i na Twitch. Dole v popisku videa dál máte odkaz i na můj YouTube Relive kanál, takže ten doporučuji taky sledovat, případně můj Instagram, kam doporučuji hodit taky follow, protože tam dávám různě fotky ze zákulisí, případně tam i sdílen třeba videa, když vyjdou a tak dále, takže doporučuji i tam sledovat, protože tam budete mít informace hned z první ruky. Dál máte v popisku videa odkaz třeba na Instant Gaming, kde si můžete za docela dobrou cenu koupit jak Forza Horizon 4, případně nějaký DLCčka a tak dále, takže doporučuji rozhodně sledovat, zároveň podpoříte další tvorbu, když si koupíte něco přes ten link, a dál máte v popisku videa odkaz třeba na náš oficiální e-shop, kde si můžete zakoupit náš merch. Já vám děkuji moc za sledování tohoto videa, uvidíme se zase příště a čau.